Barcelona! Yes, Chelsea! Yes, David Hay! Yes! Yes, všichni sportovci! Yes! Můj tým je nejlepší a váš. Čau, tady je Josef Hoang, a.k.a. Arnold Schwarzenegger. Vítám tě u dalšího videa uvědomění. A dneska tohle uvědomění bude, nebo tohle videjko bude spíš taková moje zpověď. A akorát jsem se vrátil teď ze zápasu, ne mým zápasu, ale byl jsem se podívat na show tady v mém městečku. A ještě vám řeknu, jak jsem se na tu show dostal. Před pár dny mi napsal kamarád, Slovák, jestli nechci jít na show. Že tady je boxerská show, nebo kickboxerská show, že tu pořádá můj bývalý trenér. A jestli tam nechci jít, že má vstupenku volnou. A říkám, že jo, že super. Že bych sem chtěl se tam. Tak OK, pohoda. Dneska ráno jsem byl na tréninku. A po 4 letech jsem potkal mýho kamaráda, trenéra bývalýho, který mě poprvé jakoby trénoval úplně začátky, s kterým jsem trénoval tenkrát ve 2011, když jsem začínal s kickboxem, tak mě zaučoval a pamatuju si, když mě vzal na první zápas, tak tam byl v tom rohu, byl se mnou u prvního zápasu, takový věci nezapomenete. No a dneska jsme si dali takový, tak jsem vzal trošku na lapy, tak jsem ho trošku provětral a už jsme se neviděli. No a dneska večer, když jsem šel na tu show, tak jsme se tam potkali. A on tam byl jako ten komentátor, jo. Tak jsme se objali, pokecali, všechno v pohodě. No a teď jsem tam vlastně seděl a vnímal jsem to. Viděl jsem ty trenéry, bylo to skvělý se potkat s těma všema. A připomenout si to všechno, co jsem zažil, protože sám jsem vyhrál titul mistra Anglie v kickboxu v roce 2012 a všichni mě tam znali, takže to bylo úplně skvělý pocit si to všechno připomenout. A teď přišlo to velký uvědomění. Co to je sport. A tady v tom videu právě chci se bavit o sportu, o zábavě, kterou my tak často milujeme, my lidi, ale přitom nám utíká ta naše drahocenná energie, ten čas, ta pozornost někam jinam. A přitom si to neuvědomujeme. A já vám řeknu jednu věc, co jsem pochopil. Já jsem taky kdysi dávno, Když jsem sledoval boxerský zápasy, sledoval jsem třeba Mayweathera, David Haye, Tysona a všechny tady ty velký prostě zápasy, tak jsem to komentoval. Jo, hele, dej mu přední, zadní a teď tohle a co tam děláš a proč si nic neděláš? A já vám řeknu jednu věc. V momentě, když vstoupíte do ringu, tak jste vítěz. Vstoupit do ringu, mít na to koule, to má málo kdo, jo. A každý člověk, který vstoupil někdy do ringu a utkal se s někým, tak už to je jedno, jestli vyhrál nebo prohrál. Už jenom to, že si trénoval a připravoval si se třeba na zápas, já nevím, 3 měsíce, a pak si vstoupil do toho ringu a boxoval si jeden na jednoho s tím, že tam byli prostě lidi a tady to. Zažil jsi to, tak už jsi vítěz. To samý, pokud jsi fotbalista, který už jednou hrál nějaký zápas, tak si taky vítěz. Pokud si prostě jakýkoliv sportovec, který už někdy v životě sportoval, tak si vítěz. Jo? A přitom ty lidi, kteří sedí na sedačce a koukají na ten zápas a přitom drží to pivko a komentují to, tak to je úplně o ničem. Jo? A teď, co chci říct, je to, že já jsem byl nedávno v Římě a Řím byla jedna z taková velikánská civilizace, která právě postavila koloseum kvůli tomu, aby dala lidem hry, entertainment, zábavu. To znamená, že ty lidi prostě pracovali, žili si svůj život, ale vždycky měli jednou za čas prostě nějakou zábavu, kam přišli všichni a koukali se. A Řím, kde Římani měli taky pořekadlo, že dej lidem zábavu a chleba. A budou prostě v pohodě. A to je přesně ono, co my dneska máme lidi. To, co nám dává ten systém.
minimální to, aby si přežil, to znamená to jídlo, tu střechu nad hlavou, jo, a ten základ, a potom je tady ta zábava, fotbal, hokej, atletika, box a všelijaký tady ty sporty. Proč to tady je? Proto, aby to byla zábava. To znamená, že ty makáš od pondělí do pátku na ten základní život, abys měl střechu nad hlavou a jídlo na stole, a potom tady je, aby si vypl o tom víkendu. A tato je ta zábava. To znamená, že ty vypneš, jo, a pak zase zpátky v pondělí do práce. Jenže, co chci ukázat, na nejvíc, to nejvíc, co je nejdůležitější, je to, že místo, abys dával svoji pozornost, svoji energii, svůj čas, možná i svoje peníze na svoje sny a cíle, tak to třeba dáváš do tvýho fotbalového týmu, jo, a jezdíš na všechny zápasy, kupuješ si měsíčku, kupuješ si drezy, kupuješ si všechny tady ty věci a pak jdeš na ten fotbal, koukáš na to na televizi, jo, jedeš na ty zápasy a co ti to dává? Co ti to dává? Zamysli se nad tím. Co takhle, kdyby si ty peníze, ten čas, tu energii dával na svoje sny a cíle? Místo toho, aby si jezdil na ty zápasy a dával tu energii jim. Každý jakoby velký tým, nebo zpěvačka, nebo herec, nebo prostě jo, filmový průmysl, hudební průmysl, zábavní průmysl, sportovní průmysl, to je všechno zábava pro lidi a všechno může fungovat díky lidem. Díky té energii, co lidi do toho dávají. To znamená, pokud je zpěvačka, kterou sledují miliony lidí, tak to je miliony lidí, který tý zpěvačce dávají energii. Ať už podobě mentální energie, tak ty fyzické energie, to znamená třeba ty peníze. Jo? To samý fotbalový tým. Všechno to je biznis. Obrovský biznis. Ale může to jenom existovat díky nám, že my do toho dáváme energii. V momentě, kdy přestaneme do toho dávat energii, zaměříme třeba pozornost někam jinam, tak tu pozornost najednou dáváme do jiného, do jiné věci, a tam to pomalinku začíná umírat, protože už to nedostává tu energii. A teď si představ, kdyby si dával tu energii ne druhým a plejtval ji jakoby, ale kdyby si to dával na svoje sny a cíle. Zamysli se nad tím. Já třeba osobně sport nesleduju. Možná pro někoho to bude blbý. Já se podívám na atletiku, podívám se na fotbalový zápas, podívám se na boxový zápas, ale nesleduju to, že bych prostě úplně, jo, úplně prostě, že znám všechny zápasy, znám všechny fotbalisty, znám všechny prostě výsledky. Mě to nezajímá, pro mě to je ztráta času. Já nekoukám na olympiádu, nekoukám na hokejový zápasy, na co? Pro mě to je ztráta času. Mezitím já můžu vytvářet svoje vlastní projekty a pracovat na mojich snech a cílech. Jo? Než abych prostě plejtval energii tady na to, protože pro mě je každý sportovec vítěz. Každý sportovec, který kdy, jak říkám, vlezl do ringu, prostě zahrál si tu ligu mistrů, nebo prostě zahrál si ten hokejový zápas, nebo už jenom zasedl do těch bloků a zazávodil si a doběhl do cíle. Vítěz, vítěz. Takže zkus se nad tady tím zamyslet, tím neříkám, aby si nesledoval sport, ale zamysli se nad tím, že třeba já dneska jsem šel na tu akci třeba v 6, vrátil jsem se nějak v 11 a o tom to je. Jo, užil jsem si, potkal jsem spoustu lidí, ale nedokážu si představit, kdybych takhle každý týden měl jet třeba celou ligu mistrů a každý víkend sledoval fotbal a jezdit s nima na zápasy a dělat tohle. Tohle to je pro mě ztráta času. Všichni ty frajeři jsou pro mě vítězové a nepotřebuji sledovat jejich výsledky a tak dále a rozčilovat se, když prohrajou, mít krásný pocit, když vyhrajou. Ne. Já pracuji na svých snech a cílech a proto jsem asi tam, kde jsem. Takže přátelé, já vám přeju hodně štěstí, ať už děláte cokoliv v životě, hlavně dělejte to, co vám dělá dobře, pokud vám sport dělá dobře, pokud vám fanouš, čení dělá dobře, tak to dál dělejte, úplně v pohodě. Ale pokud máte pocit, že je možná na čase zpracovat spíš na svých snech a cílech, tak to zkuste se nad tím zamyslet.
Takže to je všechno, mějte se nádherně a uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Čau, čau.